že smrděli moc, že to na ně nešlo. A naopak si myslím, že když smrděli, jak je přitahovali mnohem víc. Jenom jsem se tě ptal, jestli náš ten malý triček zandáváš byl tak než dvakrát. Vůbec, chlapi, jsme tady začali hrát, ale donate žádný neposlal Lexánu. Nic jsem neviděl. A Niku NG, děkuju za 100 korun, šéfe, děkuju. Co to je to koječko? Prozkoumat? Už se hojíš, co, vole, zachupeš makat. To jsou jména, to LSKH. Jo, Leopold Strauss, to je ten účetní. Společenská návštěva, pokusy, to kierna, informace o driskolech. Jak to, že tady mě to řeklo info a tady utěchne? Jo, tady o Strauss s tebou potřebuje mluvit, lichva, další hříchy. A tady mi to neukáže. Jo, už. Hosea. Prchá pronásledován raněným egem. Tak jdeme za kšeftařem se podívat. Mě to úplně navádí, úplně debilně. Máta nebo levandule. Z čeho je tea tree oil? To prej odpůzuje komáry. Co to je za bylinku, kdybys to tady sehnal, vole? Strausek dělal jako posledního, just saying. Tak jdem na káčko. Nevím proč, ale beru to jako nějakou radu. Čajovník australský. Ty pičo, tady chodíš mé, vole, v pyžamu. Good morning, Arthur. Čau. Nedávno si misku dušeného snědl. Vyprovokovat? Jako jak, vole? Co to udělá, chat? Co to udělá? Jako zle? Nebo jakože... Ooh, look, fancy Miss Abigail. Oh, you're in one of those moods. When's this going to end? Jo, tady to s ním je mysl. Speak! Don't cry, boy, speak! About your gang. Bude mít hlad, tak musí něco říct. Bude muset. I can't. Boy. Whoa, hold your horses there. It seems the cat has got our friend here. Čau, nechci mučit, já jsem v tomhle... A kurva. Pan Williamson, s tím bych nechtěl mluvit, vole, úplně. Já moc s Billem bych nechtěl jako se bavit, nějak moc na drsným jako úrovni, když on ten Artur taky není úplně, vole. Starého cicina, vanilkový extrakt s vodou, používá kamarádka, prý funguje taky voní po vanilce. Ty piče, on se je dobrý. Mluv do piče, kámo. Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on. Who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld him. Ty picho. What's he doing? Where's he going? Oh, don't worry. You're only balls, boy. Just gonna cause you trouble. You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers. Ty picho, tak to bych si... You sick bastard! No, what do you want from me? Well, you are gonna talk. The only question is now or after we Okay, listen. I know where O'Driscoll is holed up. And you're right. He don't like you any more than you like him. He's at Six Point Cabin. I'll take you there. Serious. Nevěřím. I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense. Oh, none taken. Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch. Should be fun. Come on, Dutch. All right, you. Come on. Let's go. On nás zavede do nějaký prdele. Mělo by jet víc nás. On uteče. Ukaž Instagram. John, Bill, come here. We got a social call needs making. Where are we heading? Up into the hills behind Valentine. Well, I'll show you. John, you take this little rattlesnake with you. Any nonsense. Je do nás víc, dobrý. Sure. You're gonna pay your buddies our respects.
Je to můj kůň, ne? Kurva. I'm taking you to him. Look, I'll give you more directions when we're close. But if I know where we are, it's up and past. Já ho musím pohladit v klidu. All right. Dobrý. Co bojím, ty píče. Coming past. Sharing saddle with an old Driscoll. Who'd have thought? How many times I gotta say? I ain't an old Driscoll. On ho veze, dobrý. You smell like... God damn. You smell like one too. I smell like horse shit. That's right. Boy, are you high. Morgan! You got throwing knives in your saddle. Proč? Doug said that you might... I was asked to give them. Yeah, and I I'm doing you the further courtesy of telling... To asi bude důležitý. A kde to mám do piči? Ulasa. A jo. You about it. Next time you want to give me something, how about you give it to me? Instead of hiding it somewhere, hoping the opportunity comes up to mention it. Last goddamn favor I do you. Hey. Hey. If I got my bearings, takový kousek, it's over here. Takový kousek a tady se skrývá, jo. I know this country. Take this track up through the rocks. How you holding up, John? Fine. Pičo, ten má... Jak se jmenuje ten kuň vlevo? Valník, vole. Válec. No jo, tak něco. Hey, alright. Abigail wouldn't let me up. You know her. She won't be reasoned with. Well... Valach, jo. Takový ten mega. Hiding behind your woman, way you were getting shot at. On s náma nešel. I'd do the same for you. If you was in a bad way. Quarter, nebo co? I hope so. But I fear you don't know how to help anyone. Except in yourself. You see, O'Driscoll? If this is how he treats his friends, imagine what he does to his enemies. I got an inkling of what you all do to your enemies when you put those gelding tongs to my parts. Pičáky, městečko. Well, you still got those tongs? I got a knife. Won't be so clean, but it'll do the job. Keep that in your mind. Young feller, right at the forefront of it. I swear, I promise, I am taking you to Combe as best as I can. You'll see, I'll make good. Mm-hmm. Bonec nás vede jako, že Driscoll, ten šéf od Driscollu je tady, jo, prostě. Head for him. Save your horses, we gotta climb, boys. You know, you all ain't that different from the O'Driscolls. What did you just say? I've been watching you all these weeks and no, pravda, on je sleduje. You've been tied to a tree. You don't know nothing about this gang. Yeah, well, zní to jak bejtá, co vydělal. I'd say you don't know much about the O'Driscolls. Hmm? But maybe I know more about you than you know about them. And I know all about them, so... Jako ví asi, no. How we like those mongrel dogs? You're outlawed like them? Psanci. You're out to survive like them? You live rough. You live hard. Fighting the law. Nature. Oh, you're epic, voila. See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Combs a sneak thief and a killer. Dutch is... Dutch is more like a teacher. From where I've been, you just look the same as all. Then you looked, but you ain't seen. John, shut that boy up. Shut that boy up. Boys, we're almost on. Říkal nějaká chatka. Who knows? To je blbost, tady nebude šéf Driscollu, vole. But if it's what he says it is, and Combe O'Driscoll's here, to bude pičovina. Čau, vidle, to je pičovina. Amen to that. Here, here. Okay, now cut left up here. We go co koktáš, vole? Into the forest. Aha. Na co mám vrhací nože? Taking them out as we find them. Trying not to set things off. But if we do, we move quick and hard. Settle this like we know how, okay? Okay by me. With you, Morgan. All right then. Through the trees here.
Jsou driskolové zrovna tady je halus, jako. Hey, we're real close. I'd leave your horses the other side of this clearing. I'll get my guns off my horse and I'm ready. Easy, Bill. Mně vyhovuje tady ta fronta. Luk nebo vrací nože. Luk mám, dobrý. Víte, jak to umím, buďte v klidu. To je stealth, jo. To je špatný. Čau, Capricorne. Mám ty nože furt, dej pokoj do piče. Furt s těma nožema, blbečku. Počo, pojď ke mně, koně, já jsem tě nechal dál. Chyťte ho, pičo, svaž mu ruce. Flintu nechci, tohle mě vyhovuje. Mám tady tu flintu, ale mám luk, pizděc. Jsem viděl, že ho mám. Mám 8 těch, to stačí. Luk, jaký tichý, kdyby něco. Pojďte, kudě furt za mnou, zůstaň! Píše. Cabin's in the clearing down there. There'll be a bunch of fellers hiding out there too. Are these fellers armed? Armed? Drunk? Wary of strangers, yep. And Cormo Driscoll? Oh, he'll be holding this cabin. Be passed out, booze blind, likely as not. And over there. Someone's coming. So, who's gonna tell him we ain't got nothing for the pot? Oh, let me think. Ty pičo, on chtěl čít zvát. I'm gonna drain it. I'll catch up. No, we ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah, yeah, yeah. Pravý na koně dojde. If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch. Yes, sir. Come on, shake it off. Já musím zůstat koně, vole. No, dívej. Tak to na mě, vole. Hush. Co to kurva bylo do píči. Jo, udělej to. He's yours, Williamson. Okay. I got him. You know what's really quiet? A knife. Já mám knife do píče. Back where they won't hear us. When I move, you move. Take them out in the distance. I can do that. Nice. We're moving on the camp. I left our guide up there. He's meek as a little lamb. He better be. Čekej, vole. Já mám chutě okrádat a mám schýzy, že nestíhám, že to dělat nemám. Čedaj, nebudu okrádat, mě to úplně znervózňuje v takovýhle situaci. Kurva, kvůli nějakýmu tonikům, pičo. Na dvou dolar, hole, přeska se sponou, tak to stříbrná. Teď ne, ale pak to nepůjde lutnout. Chápeš? Arthur, feller on the log. What we doing about him? Toho vyřeším já. This one's mine. We need it done right. Neboj, to uděláme, já vám to ukážu. Se dívej. Now what? We're at the perimeter. Teď jsme v píči. Ženy nezabíjejte. Morgan. Time to move on him. Jako natvrdo, to už nejde jako potichu, co? How you doing, Driscoll?
To počkej, no. Proč tolik? Granát chci. Píčo. On nemá v sebi to. Dobrý. V té přírodě je to fakt úplně špatně vidět. Co to je? Postral ne. Ty pičo. Ten, nevím, jestli byl na one shot. Tady mě někdo nahulí. Kurva. Píču. Dobrý. Já jsem úplně slepej, kámo. Já jsem úplně slepej. Něco tady okradu. Alfaze už si díky, kámo. Načatý lék pro koně, ty vole, úplně načatej. Potřebuji polutovat nám náboje. Revolver. Chatuček, mě pomyslím, můžeš polutit, jsi jistý. Tak z té chaty asi neuteče. Oni taky lutěj. Chápu, že v reálu by byla pičovina asi a... $50, ty krávo. Tam nebude, vole. Byla trošku halus, ne? Tak tohle ho kus dosral, Arture, docela. Oh. Thank you. Mm-hmm. Colm O'Driscoll. He ain't here. You've set us up. Come here! What? You set us up. No, I didn't. Colm O'Driscoll ain't here. He was here, I swear. If I was sending you up, I wouldn't have saved your life. It's a good point, Arthur. Oh. Okay. Pičovina. All right, then go on. Get out of here. Hey? I won't kill you. I didn't set you up. Get lost. I'm letting you run away now. Go on. Get out of here. That's as good as killing me. Out there? Huh? Without you, Colm O'Driscoll was gonna lose his mind about this. So? So I'm one of you now. Jako jo, vole. Zachránil mu život, ale kámo. All right, then. But I'm warning you. Oh, hey, I know. Come on, let's get to camp. So you got the cash then? What cash? Yeah, there's usually some cash in the chimney. I'll check it. Rest of you boys, get to camp quick. See, Arthur? Yeah, I ain't so bad. Hey, Bill. Tak se cítí, už jak si úplně oddechl. Borec, vole, 8 týdnů nejet, pičo. Mále mu uřízli koule. A Borec teď úplně šťastný, vole, víš co? Tam říkají, ej, vidíte, kde jsou ty prachy? Úplně se cítí, konečně, vole, ne, nedojebou mi koule. Not your caring ain't worth killing. Úplně, vole, spokojený, vole, víš co? Right you are. Když s komínem si zapamatuju. Jo, jo, řekl, většinou jsou v komíně. Hele, máme u sebe nějak moc věcí, nemůžu si někde schovat doutňály a tak. No to nechci chlastat jako, vole, kvůli tomu, že nemůžu sbírat další. Co když lesce se dostat k ním v koni? Tak jako, nevím, jako v tomhle nemám, víš co, prostě on potřebuje k někomu patřit, zabil ty, kamo, oni už by ho nepřijmuli, když tady někoho zabil, vole, víš co. $50 na zemi.
Ty vole, to je rychlejší biznes než stream, vole. Dělej další, $14 se posral. To jsi se tady hráli karty, kámo. Shit. Ty píždo. Tak $50 jsem tady nazbíral. Tak to jsem v píči, jdu si upgradenou brašnu okamžitě k nějakému brašnáře. Ta flinta, píčo. Ukáž. Ta zbraň je špinavá. Já musím opravit, kámo, proveď údržbu. Co ti jebe? Ty krávo. Ty píčo. Čau Týnko, dobrý večer. Děkuji za resub. $600, ty píčo. Tak to je táborový podíl. Tvůj podíl 100. A jo, to jde. Jako hodně peněz jsme našli, tady jsme to zčekli už. Tohle to hraní PUBG, že budeš lootovat všechny. Musím lootovat, nemůžeš více pobrat předmětů. Potřebuji sehnat nějaký kůže a tak na kšeft. Vykadil se z bráško, já tě pošušňám. Let's go, boy. You okay, boy? Úroveň 3 nejvíc. Teď s tím dokoně může dělat zatáčky s kluzem. Co? Co to je za blbost, levíce tohle a shift smáčknout, to je docela jako náročný kombo. No chápu, můžeš to co tohle dělat. Drifteři. Jdem dom. Latnak, Latnak, kde tady je? Reverend Shawson. Svensson se našel u nádraží. Jedu dom. Z těho duče se našli kupce na ty ukradené obligace. Jo! To, ej, o to nás někdo vojebe, já to vím. Někdo nás vohčí, je strašně o to. Někdo slíbí, že to koupí. Otázka je, jakou to má hodnotu, ty vole. Nevím, jakou by to mělo mít hodnotu, ty vole, ty dluhopisy, jestli 20 tisíc třeba, klidně. Jako nic jiného tam nevezli. Měli to toho koně mu takhle nakládat, doplnit. To Valentine, tohle. Uní, přednost zleva. Běž makat, vole. Běž makat, ti jebene. Teď jsem měl biznis, vole. Nemůžu se dělit. Nemáme nic, hochu v kempu. Jsem moc starý na to, jak pracoval. Do píče. Kurva, nemůže do mě takhle valit na city, kurva. Kde je? Ty píčo, sorry. Ty píčo, cože? Tak to sorry, vole, tak to nic. Já jsem nechtěl, kurva. Ty píčo, dementi, vole, fakt. On zmizel, to bylo divný, ale že to zmizelo. To byla první věc v té hře, co mě překvapila, že to zmizelo. Odešel, to bylo rychlý, jako fakt zmizel, no. Šel do uličky jenom, aha, tak teď tam nejdu. Když třeba lovit, prozkoumávej svět, ale já si to užívám po svým, bráško. Jako klídek, jako já nepotřebuji teď jít hledat nějaký kytky, prostě teď dělám nějaký mise. Tam byl šel vidět. Teď už to je jedno, vole, až ho potkáme příště, tak mu třeba dám doláč. K
Kurva, jsem nevěděl, že když narazím do týpka, že mi takhle zmrt. Jsem říkal, že nebudu spěchat, hoši, ale normálně jedu mise. Víš, co myslím, nechce jít jako sbírat bylinky, nebo víš, jak to myslím. Až tak budu cítit, že si dáme nějaký chill, třeba pokec a budeme tady chvíli lootit něco. Já to mrdám, čet. Já to chčiju, kámo. Tak to jsem věděl, že můžu přejet psa. Do píči. Tak čet, já jsem nechtěl za... Co ti jebe? Vy jste idioti, vyjebaní, co já vím, že to je takhle promakaný. No, jsme tady aspoň, no. Kámo, já už nic nedělám, já neumím řídit koně. Honor je pryč. Ty vole, tak takováhle píčovina. Já jsem se chtěl jenom pát na týpka, jak jde se psem, ne? Co chceš do píče, jít na lov, dej mě pokoj teď. Kurva. Dáš alt, vidíš honor. Jsem vole neutral. Teď si v tom městě nejvíc blato. Kurva, jak jsem na tom makal. Dutch? Miss O'Shea? Well, feels like we are finally getting back on our feet. You find a buyer for them bonds we stole? Not yet, but Jose is working on it. When we heading west? Soon? Mm-hmm. I don't know. Feels like... Já vím, no. Jsem nechtěl toho psa. The whole world's changed. They don't want folk like us no more. We're being hunted. We are smarter than them. Only the feeblest of men take jobs in the government. I hope so. Trust Dutch, Mr. Morgan. You have to. They got Micah! Koho, ježišmarja. What's going on? They got Micah. He's been arrested for murder. He was in Strawberry. It's okay, son. Breathe. They nearly lynched me. They got Micah and the sheriffs in Strawberry. Ty píčo. There's talk of hanging him. Ty píčo. Arthur, what? To je debil. Fool brought this on himself. You know my feelings about him, Dutch. You think I can't see past his bluster to the heart inside? He is a fine man. No, I ain't saving that fool. I can't go. My face will be all over West Elizabeth. I am asking. Ty píčo. He would do it for you. Oh. I don't think he would, but fine, all right. Arthur. You okay, Lenny? Yeah, of course I'm okay. You don't seem okay. You take that kid into town. Valentine, not Strawberry. Get him drunk. And Arthur, no crazy business. I've given that up. And you get Micah out of that jail. Jaká koule. Mohli bychom za něj zaplatit, to by mohlo jít, ty vole. Těžko říct. I'll get to it, Dutch. Když za vraždu ho vyplatit. Lenny, co řvete, Lenny? Nejlepší mise. Čet, vy to znáte, vy kokoti. Tak jedem, no. Já tady zase někoho nabourám do piči. Nejď do salonu, jdeme ho ožrat. My ho chceme ožrat, že jo? Jdeme se vyndat, čet. Já si jdu pro pivo. Já mám, vole, jsem dostal pivo na narozeniny od tety. Mám tady žádný rumy ani nic. Mám Krušovice 12. V plechu. Bár. Kameraman má mě fokusnout, často se rozostruješ. Stačí říct, já si ten mic posunu sem. A už by to mělo být dobrý. I kept asking him what we was doing. Ale koho zabil ten Majka, to mě sere. Just some business to attend to, kid. Něco vyřídíme, chlapče, to je debil. Yes,
I do. He was half soaked before we even got there. Then we ran into some fellas. One of them Micah knew, drank some more. And this is supposed to be a dry town we're in, too. The debil. And he shoots one of them. I know how that goes. Couldn't even tell you quite how. Happened like the strike of a match. The law was on us fast, too. They were ready to strangle up there and then. But I got away, just about. Jak by ho pověsili hned, ne? We'll take care of it. Ježišmarja. So go get him? I'll come with you. Ty nepojedeš. You leave it to me. For now, let's drink some. Forget about Mike. It was drink that started all this. We'll just have a couple. Settle you down, then head back, okay? Dráť asi pomlasknu. Ty pičo, tady asi nemám teď. Když zdravím, nemám taky respekt. Čau, chlapi. What kind of fight? Nothing big. We kept it clean. We're all good. Barman nám asi nenaleje, ne? If you say so, Arthur. Pičo, hlavně do něj nenaráž, ty vole. A nešlo mě teď pozdravit týpka. Kolik je? Hi there, mister. Hey, partner. Jde. Howdy. Hard. Hello, mister. Oh, už to tady hypuju. You goddamn idiot. Hey there. Howdy. Hey, friend. You got a problem? Tak se čura. Hey there. Hello. Here we are. Hello, mister. Kde je ta kozatka? Ty pičo. Oh, Boris tady dává ze zdí, fajt. Pičo, co smrdě tady ty salu. Chápu, holube. Docela drzy. Tam jsi musel umět udělat místo. Google se mi Artur. Just one or two, right off of? Of course, just a drink. No big drama. Can we get a couple beers, please? You, I don't want no trouble. You'll get that from me. I was defending myself. Tommy, he's... He'll be fine. Here, have one for yourself. Thank you. Micah seemed to know a lot of people. Yeah. That was the problem. How you mean? I mean, I done seen a lot of crazy stuff, but Micah... A lot of crazy stuff. Will you shut up? Be quiet, buddy. Oh, there, dullard. My lord. You men is dull. Hey, leave this fool alone. Leave the fool alone. People been leaving me alone for the last 10 years. I'm bored with being left alone. Hey, buddy, if you don't shut up, I'm gonna rip your head clean off your shoulders. Is that clear? Get out of here! Clear? Clear? Very clear. I'm on my way. Oh, shit. That's great, partner. Lenny, where are you? Kde Lenny, boy? Lenny? Hey, you see my friend anywhere? I don't know, sorry. Lenny! Lenny, where are you? Lenny! Sorry, že toto pivo. You know which way my friend went? Sorry. Can't find my friend. You know where he went? I've no idea. Hey, tady se maká. Choď do pokoje, to můžeš ve hrách kozy, nebo cokoliv tady bude. Hele, tamhle je.
dělá do píči. That's the thing, you see, because it... Lenny? Какой телепорты? Lenny! Get away from me! Now, we're slippery. Fuck. Lenny, where are you at? Come on. Lenny! Are you in here, Lenny? Get along, you goddamn animals. Who do you think you're talking about? Zase rvačka do piči. I'm talking to nobody. Jak jde? Shut up, mister! Shut your mouth, mister! What the shit? Oh. Nemu hodně. Kurva, kde to se? Lenny! Lenny! You bastard! Lenny, where are you hiding now? Já jsem maká, ty píče, to se. Tak on je každej Lenny. What the fuck? What the shit? Všichni jsou Lenny, vole. Běž nahoru do pokoje, tam je to hustý, jo. Ty pičo, Lenny. Druhá strana. Vlevo, jako vlevo. Tohle je vpravo, vole. Píšu. Ty vole, to je Lenny. Lenny spí s Lennym, ty vole. No prdele, vole. Kurva, to mám bavit s každým, kdo píše. Lenny, ty píčo. Jsou retardy. Lidstvo bylo stejně. To bylo prostě hůloži, ty lidi. To vzali prostě špatně. Vlastně dobře po svým, no, ale ty vole. Cheers. Not you again. Si píče, to je diskotek. Ne. Utopit prej, tak to je hardcore jak prase. To jsou píče, holku. No to jo. To. Klasická akce na vesnici, no. Oni ho zavřou ještě. Never! Solidní party asi. Solidní.
Hému hodit. To se je příjemný ráno docela. Klasická vesnická party, vole. Ty pičo, jsi nejúsporá. Teď je v base i ten týpek snad, ty vole, druhej. Hele, na tom stromě, hust. Ty pičo. Pičo, to je ráno, ku. Excuse me, guys. Hele. Tady si někdo psal na strom. Alfred. 1398, to je bičina. 1898. A pošívat. Dej si tady u stromu chvilku. Ale. Takhle odpočívám. Na zdraví. Lenny! Bobarik, si dík za 2 měsíce. Velký řízek, díky za sub. Žám koně. Třeba bych něco zežrat. Ty píč, já nemám nic. Jo, asi si dám... asi si dám otevřený gin, ten by mě mohl trošku nakopnout. Plná obnova výdrže, to je škoda. Tady toho rokalím, bude dobře. Já jsem vyprošťováka, ne, už to jede. Kubo, dík za 5 darovaných sabů, kámo. Tak dám koně a hlavně kůj potřebuje vyčesat, kámo, viděli jste to? Čau Natálko a děkuju Kubo, děkuju chlape. Kde je Lenny, vole? No nic, jedu do kempu za... Jako, počkej, jako hochu, kde pokračuje vlastně tato mise? Tady. Piči. Každopádně ukládám, protože my si nemáme teď sebranou. Ty máš misi. Máš hned u sebe. Jak u sebe, kurva. Jo, tady do píči. A to nechci, já chci jít na tu misi s tím Mikem, ale tak jdeme no, když jsme tady. Ale nemám kloubrc, kámo, na misi bez klovouku, to je poděl. Hej. Swanson, you hear me? Never mind. Ahoj. Hlavně mu nesmím lisknout. Dobrý, poplácat. Dobrý, zvedni se a jdeme, jo? Hovno, pojede vlak, tak to se mrknu. To je cool jak svině. Ty píče, to vypadá tak dobře. Ty zvuky. Marty McFly. Mr. Morgan. Ten má hlásek. I took your advice, sir. I took your advice. Then your God has finally deserted you. What you talking about? I took your advice, sir. I have removed myself from Morpheus's embrace. No more shall I sink, sir. I am free. I am free. You don't seem free, friend. You seem drunk. Sit down, Reverend. We ain't finished. You ain't finished.
Já nehraju žádný karetní hry. Don't make no mistake on that subject. Now, secondly, he can't hardly see, let alone reason. Now, reasoning ain't never been one of my strong points neither, but seeing I do just fine. Bez klobouku vypadá na to. Business here. Just want him to finish the game. Why can't we all just get along? Tak mi torším píčo. Voice crack master. Arthur, they're children of God. They are children of God. Ty píčo, je mu hodně. How's about you playing his place? Já neumím pokrčet, jestli to je poker. Sure. No neumím. You want a game? Fakt neumím, museli byste mě poradit. Já sam neumím to hrát. Sure. I'll play a few hands. Well, sit yourself down then. Jak se plazí do sraček. Čet, ale předtím se jdu vychcat. Ve 35 pokračujem. Je 30, jo? Mají minutu, ale tak počkej. I'm Luther. This is Marvin. Na začátku kola jsou každému hráči rozdány dvě karty. Další karty budou rozdány později. Hráči přirazují, když si myslí, mají lepší karty, nebo blafují s lepšími. Nože. So, you two know each other anyway. Don't seem like the likeliest of friends, if you don't mind me saying. We go a long way back. Končím. And now you're his chaperone? Končím. Yes, it's something like that. Can we play? Dobré. He can't be no real clergyman. He committed about 5 cardinal sins just in that chair you're sitting in. Think he used to be. Jak máš číst? Víš co? Drifted a little in recent years. Life is a challenge to all of us. Přihodně co? Honě? Can you imagine him at the pulpit? A jak můžu zvít sáska? On the fourth day he turned water into whiskey and I don't remember much after that. I'll call. He's a decent fella going through a bad time. Ta společná karta známá jako turn. Disrespect him again and you'll find yourself in the bad time too. Nebo co? All right. Just trying to have a little fun here. Bank 366. Já tím vůbec nemůžu přemýšlet, hochu. GG. Čekáme jenom. Check. Fold, jo. Pile of crap. Not looking good. Vyhrál jsem, kokoti. Yeah. Ne. Now that's what I'm talking about. Jo? Nevím, co jsem udělal, vyhrál jsem. Dík, chat, nevím, jak jste to udělali, protože jste psali, že jsem prohrál. Už ne, končím. Už jsem vydělal. Gentlemen, this is getting too rich for me. Sit down. Oh, I'm done, friend. Vyhrál jsem, rupiče. Kubo, díky za 200 korun. Děkuju, chlape. Where did he go? Who? The Reverend, where it... Se odplazil někam v hovne. Excuse me, gentlemen. Kdo koukal jak psycho, Arthur? Reverend! Reverend Swanson! Where'd you go? Prostě jim si každej vožralej. Kurva. Excuse me, I'm sorry. You see a drunken idiot, a priest, Děkuju, Kubo. Sure, we saw him, smelt him, and avoided him. He went that way, I think. Thanks. Piče. Guy looked kind of crazy, mister. Co se smějou, vole? Reverend! Over here! Tamhle. Je někdo. Hey! On bude koho hledá, vole. Tam je někdo úplně na mrtku, nebo pouští draka. A jo, ty vole. Get your hands off him! You'll keep. You stay out of it. Get your hands off him now, you son of a bitch. Píčo, to nenám dva. What the hell is your problem? He's with me. Ty píčo. Ty píčo, to se mne... Get back. Mě dal na jedničku. Já ho chci chytit. Chci mi... Ty píčo. I'll kill you both.
to se posral, ne? Já se bráním Erkem, držím teď Erko. Teď Ečko, chci ho chytit, nechytne ho. Nechytne ho Ečkem. Nechytne ho, mačkám to furt. To Ečko nefunguje na tohle kokota. Já tady zdechnu. Je to scripted. Já nemůžu, nejde to použít. Já nemůžu mu nic udělat! Čete, já nejsem piča, ale fakt nejde jako jo. F. Nedám mu ani jednu. Ani jednu. Jaký skurvený, píče. Dej, držím r, furt. Dělej něco, kurva. Dělej, teď furt držím r. Vykalil jsem tady toho nejvíc. Cože? Jo! Kurva! I said stop, damn it! Okay. Tell anyone what you saw back there? You're a dead man. You understand me? Yep. I won't tell a soul. I promise. I'm gonna show cross. Oh shit. Got it? Kališ! Reverend! Get off the damn tracks! Kde je reverend? To je debil! No tak to jsem neviděl! Ty pičo! Ten je vyndanej jak ku... to si děláš, pičo! To je debil. A friend, it's just a simple mistake. You can still be safe. What have you done with your foot? It appears to like this place. It wants to stay. Get your foot out of here! Twist your leg, you drunken bastard! Got it! Come on! Já jsem nevěděl, co mám dělat, kam. Thank you, sir! Oh, no, you don't! Ty kokot, ty vole. What the hell is wrong with you? What the hell is wrong with you? Kurva? Throwing me off a bridge like that? There was a goddamn train, you crazy bastard! Have I been bad again, Mr. Morgan? I'm sorry. I wish I was different. A kdo to je ten nebyl? My jsme taky měli nějakého reverenda v tom na naší crew. To není on, ale ne. Let's get you home. Home. Yeah. That's a wonderful idea. I could have tea with Margaret. Margaret? Who's Margaret? But... Moc pije, odešel. Je mu hodně. Je mu hodně. Janinko, ty blázne, vydrž. My jsme skupina, ty píčo. My jsme skupina, fakt, ty vole. Janinka hodila 1111 korun, takže hodila top donate, Janinka. Ahoj, kámo, se lidi od těch začátků Třebíče a celou dobu se sleduji, si mi jako já vykouzlu úsměv na tváři. Je, to je hezký.
Jsi pro mě neskutečný borec a máš mi obrovský děk za to všechno. Sám hlavně lásku a zdravíčko. Janinko, děkuji ti za takovejhle nádherný donate a za to, že mě sleduješ takhle dlouho. Děkuji ti moc. Děkuji. Solenýho sledě, ty pičovec má chůtě. Ok, fuj koně. Jako můžu vyčíst, jakoby... Rozumíš, co chci? Děkuji ti, Janinko, děkuji ti za takovej... Ještě nemáš kartáč. Z hřeben nemáš, dostaneš v jedný misi. Musím pro to udělat misi, protože já si pamatuju, že na PlayStationu jsem ho nějak vykartáčoval. Nekoupil jsem ho nějak... Mise s housou, musí ti odemknout. OK, takže zatím bude nadávat, tak já ho pohladím. Díky, Janinko. S Hoseou. Do vody nepomůže se. Jo, hoši, pravda. A je to v pořádku. Bez klobouku, jako bych byl nahej v té hře. Jednoho na cestu, landej. Musím, že takhle bej ožralý a takhle se vést, může být... Myslím, že po té cestě budeš střízlivý, jako. Protože to z tebe vypumpuje úplně všechno. Voda pomůže, jako koníkovi. Tak bude muset vydržet, pane reverend, protože tady je voda. A ho utopím vás, tam pak zajedu, ty vole. I Arturovi, ok. Však já chtěl projet vodou a... Oh shit. Placenou koupel, ty jo, a mohli bysme mu dopřát, co? Uvaž svého koně, kde je uvazovadlo do píč? Jsi doma, kámo. Reverend vůbec nepochopí. S lehkou divou za 50 centů. Ty vole, co si můžeš víc přát? Reverend bude myslet, vole, že se sem teleportoval, píťo. Ty můdil, ty píťo. You better sleep your way to salvation, my friend. Píťo, ten má halu. What happened? Just the usual. Poor bastard. Exactly. Well, thank you, Mr. Morgan. I'll keep an eye on him. He was okay, lucky Philip. This time. Real lucky. Oh, no. Můžu se taky zdřímnout? Mohl bych pojest, ne? Jak jsem na tom? Doplní mě jídlo ten vnitřek toho srdíčka, jako regeneraci. Kde je tady kuláš do piče? Jsem dezorientovaný v tom kempu ještě. Musíš jíst, jo. Kurva. No to vidím na mapě, ale mám bramboračku mám. Ukaž, co mám. A jestli mi nedáte... To si děláš prdel. Mám epic edici. Janínko, ty bobíčku. Hej, proč si nemůžu? Ještě vaříš. Kolik je? 6.32 ráno. Do píči. Jak to... Ok, uhni. Se jsem nasrali, ne? Nepřibíjí tu sto prda. Jo, večer. Už jsem si nandal. Ty piču, přidej si. Čekaj, já stojím na stojáka. Sníst.
Musíme se najíst, jinak vole, budem v píči. Ty píč, on se je dobrota. Kají Dono, patraj si jaký Dono. Já jsem všechno přečet, ty koňomrde. Šrostovou si, když jsem to četl, patraj si. Tak se mi ani ty bobíku, děkuju. Piče. Nebo jsem si to jenom myslel. Podle mě jsem to řekl na 90%. Zdřímnu si hodinku. Děkuji, Janí. A pojedu... Ne, hej, ten Majka to bude přepál ještě, hochu. To bude těžký, podle mě. Pojďám se, co tam máme ještě. Chtěl bych ten kartáč, ty vole, upřímně. Chtěl bych nějak pomoct kempu, ty vole, aj. Jsem sledoval jenom hvězdy a planety na obloze. Jo, tu pokladničku, jak něco tam dáme, no. Kde je? Tam. Čau, Axi. Kaš. Co je těch 24 dolarů? Co to píše? Jo, vy to nevidíte, tam tu webku. Vám je pak posunu ještě příště. Kolik tam můžem? Je tam 24 dolarů, no. Tyhle, tak 20 si můžu dovolit tam dát, ne. To je dost, vole, na začátek. No, když má rozpočet... Můj cash je 194 dolarů, podle mě. Doufám teda. Uvidíme. Jo. Dobrý, něco jsme nám dali. 20. Předměty ještě nedám, já potřebuji něco vykraftit a tak, potřebuji něco pozbírat ještě. Tak ukáž, co tady je. Housí. To je lovectví. Budeme čeknout, jestli večer půjde. Anxiety Patio, čau Anxiety Patio, děkuju chlape, dík za sub. Housí. Housínko. Děkuju a děkuju Axi. Kámo, denně hřeben na koně, jsem v piči. Můj kuň nadává. Jose? You wanna go hunting? Moc ne, no. What are you hunting? An elephant? I wish. Pičo. No, I saw a huge bear. Yeah. One of the biggest I ever saw. I reckon nearly 1,000 pounds. So awesome. My god. But you need me to come with you. Of course. Let's go. Where are we heading exactly? Up near the Dakota River. Might take a day or two. I could do with a break from this place. Den nebo dva dny cesty a pak co s tím budu dělat? You need anything? I don't think so. I got all I need. Let's go then. So you still ain't replaced Boadicea? Nah, I miss her. She was quite a horse. This one's okay. Tohle je super, kuň, nepičuj na něj. I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now, unruly bastard. Where'd you get him? Some big... Loudmouth bastard tried to rob me. Čau, Dofy 28, díky kámo, děkuju. Well, you know how it is. I see. Let's take him to Valentine. It's on the way, sort of. There's a decent dealer there. Tady někdo psal něco o koňovi. You can buy yourself a new horse. Put your saddle on him, let's get going. Čeká se chvíli, okay. Tam, pod kovou. But I do kinda like this horse. There's nothing wrong with two horses. And the stables always have the best ones. Že ho nemáš prodávat. Právě, že ho mám prodat, řekl, ne? This is gonna be fun, Arthur. You won't throw me? No, he's an angel, if I'm near him. Nasty little look in his eyes. Oh, don't be rude about this. Tohle je můj kuň, nebo jsem vůbec retardovaný? Just getting this off you, boy. Já nechci, vole. Taková mrda. Put your saddle on him and let's go. Píčo, ses posral, co to je za dinosaur? Okay, see if you can get your leg over that brute. To je trošku mega kůň. Easy, big fella. Píčo. All right, let's head into town.
and maybe stay out of the saloon this time. Že to rérku, no jako dělaj, pičo. Takovej, vole, V8. Nemusí ho prodat, okáprcám. Co ty si prostě někdo? Oho, lůstoper. Pičo, to je takový divoch. Taky pěkně bílej vepředu. Takový, vole, Mustang úplně. V8čka. Remember? Mac went crazy, threatened to kill the whole town. And Davey was passed out so cold we left him there, came back in the next day and he woke up, started right back drinking again. Velký kůň, ty pičo, hodně velký. I miss those boys. Jenny too. She had some spark, that girl. It must be pretty hard on Lenny. You could tell he was sweet. Koho měl rád, Lenny? Já to nestíhám kolikrát, když se chci dívat okolo. V tomhle mají výhodu anglicky mluvící prostě, víš co, jakože ti, co jsou native, jako native, no, říkám to dobře, speaker prostě, že se koukají po okolí a poslouchají to, vole, já to musím číst. That's like Arthur and Martha, or Bill and Phil. Začí rozumět. Zas tak nerozumím, jako. Stejně bych se zamýšlel nad tím, co říkají. Tu ženu, kterou zabili při té nepovedené akci. Co to dělá? Co dělá? No, to je most, už jsem si myslel. To se musíme zeptat tam toho kšeftaře, vole. There, boy. Hello, partner. Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur. Uklidni ho. He's all right. Dostali jsme koně. Můžeme ho teď prodat. Tady nám podle mě dá ten hřeben. Čau, dobrý. Stables are just up ahead. All right. Go sell that big brute. Já ho tam nechci dát. Okay. I'm going off to the general store. Get a few things to lure that bear. Mám tam jít, jako jet? Neprodám ho hned, ne? Když tam vlezu. Hey. How can I help you? Neprodám. I'm in the market for a new horse. Something strong and fast. Yeah, well, you're in the right place. I got some beauties in at the moment. A nemá lepší na prodej, jo? Ani jeden. Yeah. And what about this one here? Yeah, you looking to sell? To je hustý. I show you. You got papers? No. No papers. Well, of course, that's going to affect what I can pay. But your luck's in. I got a Rostou mu vousy, no, pomalu. Been looking for a decent workhorse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Takže si ho tady můžu ustálit jenom, ne? A jezdit na svým zatím. To je ten můj, jo? Prodat, ustálit. Ustálení koně ti možný se k němu později vrátit. Pokud koně prodáš, bude ti vypadná prodejní cena. Za $65. No tak toho mrdám. To chci. To ustálíme, jako. Neprodal jsem ho, že ne? Ne, dobrý. Ty píču. Vole, tady neprodávám, a teď já mám koně, já vás chčiju, vole, nechci. Ale já si musím jednoho koupit. Čet, asi. Takže si koupím toho za 15, prostě. Proto tady je, podle mě. Musíš si jednoho koupit, prostě. O tom to je ta mise, já nemůžu jít pryč. Vydržel s Morganem až do konce, to je hezký, kurva. Já musím prostě jednoho koně, dívej, že zpět nejde. Můžu mít tři koně, vole, co s tím budu dělat, piče. No.
Ukaž. Neprodává ten hřeben. Koupím kostku cukru pro svýho koně 3. Alright, partner. You got yourself a deal. And a fine new horse. I hope so. Well, I don't sell anything other than good animals. You have my word on that. Dej mi toho mýho černýho koně. Já se projedu na Bobíkovi chvíli, že jo, když jsem si ho koupil, tak ať se projede. Hovno. Dík. To je, když ti dají k autu prostě něco. Mrkev. Voda. $15. Okay, well. Takový pídí žvík, ty vole. A teď mi řekni, já si to sedlo, a jo, já to mám v tom sedlu, ten hřeben, takže když si ho dám na tam toho koně, tak ho můžu vyvalit, ne? Reviver, Reviver na koně, to tady prodává cápek. Kde to tady koupíš? Pičo, mě uteče. Pozdě. To se musíme pak stavit. Hlavně mu nesmím dát pěstí. Počkej, já ho vyhřebelcu. Nebo jak se tomu říká, vole. Poplácat a jedem. Houze, kde seš, kurva? Kde je ten koňomrt? Takový mini koník, ty vole, to je jak Radan, vole. Uvo, jak se jmenuje. Úplně prcek oproti tam tomu námrdu. Poníček. Running off on that kid is one thing, but there's code, and he knows that. Kdo opustil dítě? Yeah, Trelawney. Dutch and you pretty much raised. Koho jsme vychovali do píče? But it's done. Has been for a while now. Leonard, nevím kdo. Nobody else would have been welcome. John vás na rok opustil. To je ten porafanej. And you know it. Maybe. But please don't you put that. To ten od těch vlků, no. I never would. My jdem na toho medvěda, ty píčo. Ten nás rozmete, hochu. Nádherný večerní pojezd. Já jsem viděl, že tady jde vidět mléčná dráha, že? Na nebi. Think we need to head right up here. Myslíš? Tady v noci je hrozně nebezpečný prostě cokoliv, ty vole, to je nádhera. Yes, I remember this place. Moonstone Pond. We're going the right way. Co mi tam bugne, vždycky se tam nějak objeví, ty vole. To je ten nádhera, píče. Vy jste viděli, jak tohle vypadá, hochu, na komplu. Základy koně se sem vyčerpávají. Krm svého koně. Já jsem vzal tu cukr, myslím, že ho to taky podpoří. Proviant, mrkev. Kam dal jsi ten cukr, ty píčo? Vůbec ne... Jo, tady. Vidím, dalo mu to.
No, na Majka, to mě zajímá jeho pohled. No, ten Majka je nezodpovědný jak píča. First time out of hiding is wanted man and he gets tangled up with the law. To be fair, Arthur, trouble has a habit of finding you too. To je pravda. You know, we run with our code, always have. That don't mean nothing to him. Hmm, to je blbý. But nothing's how it was right now. Kam jedeš, píči? Rabbits. Maybe we should catch one to cook. Sure. Kde je, vole? Try and shoot one. You don't want to use anything too powerful on a small animal like that. Just ruin the meat. Best thing's a bow or a 22 caliber varmint. Neboj, kámo, já jsem vybavený jak píča, kde mám luk. I have hunted rabbits before, you know. Vůbec, spolehni se na mě. And obliterated them with a shotgun, if I remember. To jsem nebyl já. Počkej, já to ještě zkusím. Ty jsi říkal, že když podržím E, když slízám, jestli mu dám pěstí, jak ti najebu. Nepřivázalo. Já myslím, on říkal do země, že to jde. To je pičus, já jsem se teď spletl. Jo, jak už mám luk, tak nemůžu. Chápu, tohle jsem chtěl. Ej. Jsem ulovil? Co ti? Co ti jebe? Že ho zraníš lukem, jo, tak to je na piču. To mi ho je líto, ty vole. Jsem myslel, že jednička jakoby lukem je jako GG. Ale počkej, vem toho králíka jebe ti. Se líp trefit, no jakože krk nebo headshot. Dáme večířku. Myslím, že měli třeba nějaký koření takhle na cesty, aspoň už sůl třeba a tak, že když si něco chytli. Asi jo, podle mě už něco valilo. To určitě, vole, co to melu, vole. To už se valilo hodně. Dvě linky, no. Jo, my tady pozevlíme. Už máš cukr pro koně, si dělali už nějaký barbecue určitě jak piča. To po mně něco chce a to je buk. Ty židličky pičo, to je pohoda. Maso malé zvěře bez koření, zatím neumíme nic lepšího asi. Maso s dobromyslem, vidíš, je to tady. Maso malé zvěře s mátou, nemám mátu, s mateří doškou, nemám. Tak příště, mátu nebo mateří doušku. Pičo, bude z toho peklo v ruce. You want some of this? No, I'm fine. I don't like eating this late. Okay. Jsem najezený, ne? Nemusím to jako, není potřeba. Škoda, no, že neumíme. All right. Well. Co moc neujeli, bo. I want to be up at first light to find this monster. Ty piče. Tak do rána. You better be worth all this drama. Good morning. Morning, Arthur. Morning. You ready? Ty vole, kafíčko. Coffee? Sure. There you go. Ochu. To je servis. So,
What's your plan? Well, we'll see if we can track him, but okay, might serinku. Need to lay bait to draw him out. Bears like Saronek. They also have a sweet tooth. A lot of fellas bait then shoot from the trees, kámo, but I prefer to hunt on the ground. Pičo. More dangerous, but we'll have a much better chance of getting a good shot in. And if he bolts, we can start right off after him. No, can you mix up this bait for me while I finish packing this up? Fish, berries. Mm. Tie it up in that rag when you're done. I hope you know what you're talking about. I grew up. Cená návnada na predátory. Tučné rybí maso a ostružinu. Tak jo. In the mountains, Arthur. I was virtually weaned on bear meat. Okay. I think I got this done. Good. Pack up and we'll get going. What's the hold up here? Tábrák můžeš využít výrobě tonik, munice, jasně. Okay. Let's go. Here. Takže můžeš tady dát. Poplácat, vést, hej, hlavně se nesmím pojebat. B. Mám trošku lásky. Dobrý. Teď v klidu na stup. Tak ostřelovat zajíce dynamitem, to máš maso v piči, ne? Jakože. Tyva, ta vodinka. I didn't know that. I imagine you still miss her. Every day. Did you two ever think about getting out of the light? We did, Brie. Řekneš do kolika dnes cca streamy, ať vím, zda vydržím. Dáme tuhle misi, půl hodinky, nebo nevím, prostě tuhle misi dáme. Flea, you don't remember? Guess you were still young. Didn't last long. I drifted back into it. She understood. She knew what I was. I remember you not being around for a while, but things were looser back then. Truth is, there's never really any getting out. Staying in. Pičo, takovouhle chajdu chceš u takového jezírka, ale ne tady v té době, kdy přijedou lúteři a nazda. Tady byl taky šerif. Oh, počkej, to musím, kámo, sorry. Pičo, pochcal jsem se. Anyway, for now, let's try and chase ourselves a bear, shall we? Pochcel jsem se. Udělal jsem z koněho kuponorku. Žádný týrání do piči, Kubo. Já jsem ho chtěl prostě posvěžit. Dívej, jak se leskne, kámo, sleduj. Sleduj. Dívej, jak se mu leskne prdílka. Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently. Hold. Look for tracks, dung, bones. Ryby rozsračkovaný. Stoupil si do teritoria legendárního zvířete, následuj stopy. Takže olí zrak. Oh. Dívej. Otisky. Jo, je tam fakt, že jo, vidíte ho. To je hustý, jak tam je fakt jako... Ne tak úplně, že by vyčnívala, a fakt tam je... Čo ten nás rozmete. Na hovna. Mám, neměl jsem si zjít luk do piči. Jinak ho rozjebu. Zbraní. Píš brokovnice. Kámo, počkej, ochu. Kde mám tu flintu? Luk na medvěda. Já jsem ho skurvit. Našej velkou broku. Vím no, co se tohle. Opakovací karabina. Ty vole, upilovanou brokovnicu musím naložit. Já vím, že máme ještě, ale tak to stačí. Doufám teda, ty píčo.
Daj mu cukřík a bude dobrý. Ryba. On ani nedojídá ryby, vole, ten bude nažraný. Legendární zvířata nejdou skurvit. OK. Máme maliny, jo. Ztratil jsem. Trus. Ty pičo, jako koláč. Tady to vypadá, že tady bude, vole, fight. No, tady na nás vletí, čeku. A jde. We lost him? For now? Ne. Ten si na nás počkal, ti říkám. Well, čekuj. What do you think? Podívej. I think we split up and each look. Either that or we could place bait here. That could work. Which you think? Bait. Let's bait here. Fine by me. Rozdělit se. Let's leave the bag over there. By those boulders up ahead, looks like a good spot for it. No, myslím, že to nestihneme položit ani Jaborec nám půjde položit packu na držku. Dívej. Za chvilu. Ale on je nažraný, jestli ho to bude zajímat. Big scar down his face. Chudák, ty vole, takový hey, legendary tvor. Did that bait look okay to you? I think so. You're the expert. Ready with your gun there? I'm good. You okay? You seem nervous. So do you. I'm fine. Máš ucejtí, vole. Let's just take a look at that bait. Ne? Sure. That bait, Jerry. Come on. We only just said it, Jose. I don't know, so excuse me. We need to do this right. Let me hand here. Got your knife? Simon, I'm a spoiler. Ade. Ty píč. Easy. No, it's too close. Co mu je? You're fine, old man. Of course I'm fine. It's nothing. On vytáhl tuhle zbraň automaticky. Thank you. I think. That was fun. You know what, Arthur Morgan, I'm a little old and beaten up to be after the biggest game. You can have this. What is it? It's a map. A man in a bar gave it to me. Well, I stole it from him, but that's another story. He said it told him where to find some real big animals. Thank you. It's a pleasure. You saved my life, Arthur. I think I'm going back to camp to lick my wounds. You coming or you gonna track that monster? Well, you coming or not? I don't mind either way. I'm gonna stick around here for a while. I'll see you back at camp. Yep. Je potřeba, víš co, má v sobě kůlky, je mi ho líto, musíme to vyřešit. Virálček hodil 100 korun na FET, jak se daří v poslední době. U mě je to jak na houpačce, vždy si vzpomenu na tebe a je to lepší. A za to děkuji přes ten ban, sleduju a inspiruješ váš ban. Já jsem bych poprosit o un ban, je to víc jak 5 let, za tu dobu jsem dospěl. Není tady mod, kámo, dneska, příště mi napiš. Nebo mi to připomeňte chat. Ať se na to podívá Matěj, co za to jsi to měl. Ale 5 let je dlouhá doba, kámo.
Počkej, co mám sníst? Nechápu teď, co mám jako sníst, sebrat, jo, mrkev. Virálček. Virál. CZF. To medvěda nenajdeš, zkusíme. Ty vole, to je náš úkol, če teď vole, jsme se do toho pustili, ne? To je ta flinta. Tak. To je ona, dvouhlavňová brokovnice. Dívej, jde na to. Zkusíme, ochu nás zajebečet, ale. Here we go. Jde mluvit, vole. Must be a way off. He? A. Ah. Nestřelej na dálku, protože ho netrefíš. A uložíme to, ale máme úkol, ne? Počkej, nebo nemáme, jakoby nemáme. On si najde tebe. Je to možný, kámo. Pičo, jako počkej, čet, jako je reálný, že ho dáme? Nebo dělám nějakou píčovinu a nemám na to věci? Víš, abych teď neskoušel něco, vole, na vysoký level, ty píč. Kde, kam ty stopy jdou, kurva? No slepej, nebo co? Ty píčo, oni jsou dva! Já jsem viděl dva, ty vole! Já jsem se posral. Já jsem se posral, hochu. Žáš, Luke, máš achievement. Chudák, no, ty vole, co ti mám říct. Jsi zdal, já jsem bochu, jak se pohl, já jsem viděl dva. Ty pičo, jak s ním hejbe, to určitě by sám zandal, ty vole. Ty vole, jak to mají hustě, ale udělaný, víš co, že prostě to není jako jednotná animace nějaká. Že na tom, dívej, víš co. No, a co s tím toho medvěda, jak mám naložit do píči? To neodveze koně. To nejde vzít, to musíš nechat. Tak to je dost sračka. Jako chápu to, on neodveze, vole. Nemůžeš sebrat všechny části. Otevři brašnu, děj místo, přičem se zbavíš nepotřebných předmětů. A jako co z něho vemeš, jako. Čemu je ta brašna teď? K hovnu, ne? Co mě toho říká, jde to vzít? Tahaj len lanem. Jakože na koňovi bych to... Čekaj, můžu z něho teda něco vzít ještě, šlo by to. Jde jenom o tu brašnu. Mi to nic nenabízí teď. Víš co? Dragonoxy, děkuji... Dragonoxy, děkuji za 250 bitů. 290, promiň. Ahoj, kifetě, chci poděkovat za jakýsi člověk, kdo si mi pomohl. Díky to by jsem si uvědomil poměrně hodně věcí. Děkuji, lásku. Zdravíčko, Dragonoxy, děkuji ti, chlape, děkuji. Nejde porcovat. Já zkusím. Musíš vylepšit své pouto s koněm, aby mohl právě doplňkové akce, jako je třeba stavění se na zadní. Pohoda, dáme mu, ale... Já ho nechci krmit jen tak. To by šlo takhle, nebo ho musím jít zavázat dolů, jestli mě chápeš. To nepůjde. To by tam psalo, víš co, aby tě to ta hra naučila. Škoda, sede mě to, přijde mi to jakoby... Přijde mi to jako waste. Píčo, stůj! Kurva, stůj, co děláš to píče? Tak, že jedeme teď, ty píčo, kde to jsme? Jsi posral, ne, vole. Kde to můžem střelit, nebo to mám dovalit do kempu? Kempu by to mohlo pomoct, ne?
kousek od tebe je trapper. Tady? Tak dáme do kempu peníze z toho, ne? Jestli mi rozumíš. Něco. To je těžkej ten kůň. Pearson legendární kůže nepřijme. To se neprodává, je to jenom na crafting, jste si jistý, jo? Nebo počkej, kdo nepřijme? U nás, že to nepřijme týpek? Tady ten, vole, vypadá, že jo? Tohle je trapper. No, takže jedu dobře. Tomuhle to dám. Nepřijme to náš, ten cápek. To je tráp, kámo. To je past. Ti říkám, že to je past. Nevěřím. What happened? My horse collapsed. I don't know why. It's my friends. I'll see what I can do. Bojím se, že by to takhle fejkovali. Je to možný, ty vole? Yes. Yes. Just lift as hard as you can. Oh, thank you. Thank you. You saved me. Oh, that was bad. Okay. Sure. Kotníček. I could have been stuck here and starved or kotníček ukážeš, nebo co? Oh, you poor dumb animal. Naschle. Oh. Oh, co chceš, ještě něco, nebo? What do I tell Mildred? Well. Jít domů. Thank you. You need a ride home, ma'am? Oh, yes. Mister, please. Thank you. Ale já vezu kůži, vole. I live over in Annisburg. No problem. Tak neuvezeš si s tou kůží, no tak nejede, no. Sorry, máš místo, tak nejede. Tak to nejedeš, no. Sundat, no to nesundám. Okay, na koni není dost místa, no tak to se mi líto, no. Promiňte. Sorry. You'll need to find another way. Oh. Well, fine then. Thank you for your help. Much as you did. No, to jsem tě zachránil, Beti. Ještě mě, vole, ještě mě skurví ten, ne. Pověst, vole. Jsem taky mohl zjít lanem, vole, po cestě. Štěbe, nevychovánci, kurva. Vydrbu si koně. Chčiuju. Že já musím zabrzdit. Vole, zachráníš mařku. Ti sežerou vlci, je to tvoje vina, nedá se nic. Není, vole, jsem jí zachránil život. Takhle jako nemůžu prozkoumat třeba tady tu budovu, jako jen tak, jakože. Nějak jako napadlo. Když už jedu kolem. Hele, teď ho přidělal na zem, viděl jsi to? Teď to udělal. Teď ne. Proč ne, teď ne, Saturne, do píči? Co ty tvoje furt, vole, časový situace? Někdo vylítne, nebo co? Balíček banku. Tak
Zlaté kapesní hodinky. Ty si nevemu. Mám jsem si peníze, mám nějaký svoje zásady zase, vole. Víš co. Ukradni, ne vole. Hodinky může mít to. Od rodiny nějaký, víš co. Jsem ubral peníze. Tohle si toho litoval. Co, že jsem uzal ty hodinky? To si vůbec nepamatuju. Já nikomu neberu žádný hodinky. Peníze si sežené. Já jsem do toho koně nekopčet. Já jsem běžel naproti němu, kámo. Nic jsem nezmáčkal. Nic. Vás jebu. Ne, drcnul jsem do ně. Jakoby drcnul, no. Ale to jako tak... Jo, to vole. Já miluju zvířata, abych nikdy neublížil ty magore. Právě proto mě to tak trápí. Tak jsem přehl zajíce, nic se to říkal. Píču, ochu, tak to... Já si vole, jak to válus, jak prase, kámo. To klipni to, kurva. Vem ho, on to dál, on to přežil. On šel na mé dál, ochu. Hey, partner. On šel dál. Je mu možná trochu hodně, ale... Je trochu rozlámanej, ty vole. Prácho, tak jako nevšimnu si zajíce, vole, víš co, na cestě, ty vole. Dívej, vole. Jsem chtěl pozdravit týpka, ale jsem to nedal. Můžu jumpovat. Ty pičo husy, tak to je mrd. Ne, to jsou ty? Pelikáni, vole. Ne, já vím, jak se to jmenuje. Krůty, vole. No, prostě... Krocaní, vole. Ty pičo. Mám jsem do vás na rohu. Kámo, on na mě míří. Já jsem do něj zase narazil, nebo co do piči? Jo, to je celá zvířata, kožešiny, kůže, usně a péra. Vyrobit různé oblečení. Tak ukaž. Strom na konci mostu, prozkoumej. Čau. Okay, let's take a look at it. $60 jenom. Nemám si to nechat, vole, a něco si z toho jako uvalit. Musíš to z koně sundat. Neuděláš si z toho nějaký legendary habit nebo něco? Z toho vyrobí on. Proviant, tak já nechci prodat. Můžu dát teda vyrobit? Tam je jenom prodat. On mi nenabízí jako... Čekaj. Nechám tady. Koupit. A na tomu můžeš dávat ty... věci nebo... Don't doubt it.
Čo? Jebe. Dokončí výzvu, ale to potřebuješ odemykat věci, no. Musíš mu ty věci napřed prodat. Right, let's see. Mám prodat teda všechno, nebo co jsem tady? Oh, I'd pay just about any price for Doláčo. This. Ty pičo, tak to je hodně dražší, jako tady, jako jezevce zajíce, vole. To mě ani nemusím prodávat, vole, jaký smetí. Prodat vše jsem, vole. Maso dovezu, ale ukaž, mám se na to koupení. All made to measure. Ty pičo, to zbůzral. Jasný, tady to je kožešina z legendárního medvěda. Čauvec vidláku Pepe, děkuji 50 korun chlapa. Kolikže to stálo? Ty píčo, 40 dolarů, to nekoupím, to je hnus. Čet, sorry, jako. Lubec. Co ti? Tak kámo, tady ten dandy, jako. Smrtival. Smrtival. Bílý bizon, tak ten je hochu hodně krutej. Sedla. Zchřestíše, vole. To je podle toho, co mu dovalíš, co? Z medvěda. Perfektní kožešina medvěda. Už chápu. Olej na zbraně bych si koupil, kámo. Done. Ty píčo. Jo, lov jsme dělali, jo, teď. Tak. Co ti jebe? To je... Nevím, jestli bude jako rare tohle, ty vole. Zadu ty plout ve DB, jo, nebo co? Not much demand for coyote pelt, except for one, down in Scarlet Meadows. Ty píčo, tak tohle, ochu. OK. Ze skůnka, jo. No tak to je jiný svek. Kolik máš víc? Aha, fakt že jo. To je posra. Co to je, do píči? Tak to je masakr, ruchu. Se culí, vole. Stýno. To jsme vlastně zčekli. Proč tam ta hvězdička? Co znamená čet ta hvězdička? Jestli mi rozumíte. Tady není třeba u té bandity. U toho bandity. Jsi to nevyklikl. Jasný, to musíš celý takhle projet. Bylinkář. Tam víc než klobouky. Už vidím. Čapsy? Ty píčo. Tak tohle ochu. No. To nevím, jaký z toho mám vozu. Ochu. Balenciaga, ale. Z Ondatry, ty píčo. O, ukáž, mokasíny. Ty vole, to je jak z návštěvníků, ty píčo. To je trošku z jiný doby, mně přijde. Skančí boty. Jo, skančí. Ne jako skančí, ale skunčí. Mokasíny, ty vole, ten nevyrábí moc narvaný bodky, kámo. Nic proti. A tohle mě přijde jako... Že to není moc bezpečný oproti kovbojským botům. Čau se, to je pavouk, co mám vzadu na té botě, kámo. Hustý, no. No, přijde mi trochu středověk, co tady týpek vyrábí do píči. Já to musím kliknout. Boty. Mokasíny z legendární lišky. Zásadské rukavice z jelena. Pičo, tohle je narvaný klobouk. Legendární bobr, legendární kanec, pírko kardinála. A já tak extrémně se mi to nelíbí, to co tady jako má. Boty lovců ptáků z bičí kůže. To je zvláštní boty.
Jezdecké rukavice z Pumy. Já tady to jenom projedu, ať se nám to zčekne. Sorry. Ty vole, tyhle rukavice, co ti jebe. Z Pantera, ty piče, tak to je srané. Stopař. Ty piče. Ten bizon je nadspanej, docela na zimu, jako ty vole. I'd wager I can travel faster with this stolen tow than you. Podíváme se příště zas na další věc. Kluk vyběru zvol zbraň. Čekej, a kterou bych, já nemám u sebe. Uděláme údržbu v kempu. Zajdem do kempu. Jo, stranou za mostem, říkal jsi. Já nevím, že tady byl nějaký most, kamaráde. Kemerate, kde tady byl most? Ten malinký, co jsme přejeli? Hej, co to bylo? On se vypsychoval. Tam byl had nebo nějaký zvíře. Zbraně mám na koních, no. Na koňovi. Tamhle je most. Tyjo, ten je divnej ten strom, no, kamaráde. Co ti jebe? To jenom namaloval, jo. Stezka ze stromu. Jinej tady nevidím takový. To měl jenom namalovat. Objevuješ mapu, jo. Jo, vidíš, tady to zakreslil. Zajdem do kempu a tam to uložíme a půjdem chrápat. Takže ještě si dáme projížďku. Dáš ve, tak ti to samo dojede. Že dám sem waypoint. Jo. V? No nejede, vole. Po cestě další dva questy, hochu, to bychom to nevypli. Podržet. To se zapne filmová kamera, ale to on nepojede sám. To jako musíš jet ty. On pojede po cestě. Víš co, musíš zatáčet normálně a tak. Čovina, musíš zatáčet. Musíš ho podržet, až když bude v pohybu. A děj, on nezatočí. No tak jo. Dobrý, ale já chci jet normálně. Tady se všude dá zastavit, víš co, tady zčeknout, kdo tady zevlí. No nic, máme to, jako není kam spěchat, příště jedem znova. A to uložím, kdyby náhodou, ty vole. Se nám to zase spadlo, už to radši budu dělat. Končí koleje, tady se tady dostavujou postupně, že můžeš vidět týpky, jak to dostavujou. Nevím, jestli takhle tady přímo, ale že vidíš části, kde to dělaj. Dobrý den. Hi there, mister. Hi there. Hi there, mister. Good boy. Už máme odemčený stavění na zadních, se to odemyká hezky. Rostou vousy, už začínáme být trošku zarostlý zas. To je dobře, jo. Ty pičo, co ti jebe, ochu, nějaká vačica. Tady na mě najebala. Hele, divoký koníci, kámo. Bude noc, západ slunce. 14:07. Roční období nejde vidět, nemění se tady, jakože nemůžeme zažít tady zimu prostě. To je bá halus. Borák, to chápu, chápu. Ty pičovres tady dělává.
To už bych chtěl moc, jenom v online. Ale je to krásný, jako já se nestěžuju. Zimu už jsme zažili, mě teď jenom napadlo, že když zmáčkneš, že vidíš stupně, ale vlastně nevíš, co je za období. To je jak Michael Jackson. Použ hory. Vím, že tady jsou ty bažiny, takový ty floridský, úplně ty stromy, jak ve Forestu Gumpovi, víš, ne, takový ty. Hey there. Yeah, that's it, boy. Jarno. Nemusím chodit po cestě, ne. Serulatou. Furt jezdím po cestě, víš co. Ježíš, to je krásný, kurva. To je strážník. Brácho, sorry. No to ti seru. Taky než tři, že je hezčí. Řekl bych jinčí. Myslím si, že to je podle stylu. Mně třeba se líbí tohle víc. Zaklínač se mi taky líbí. Nehrál jsem ho tolik. Nehrál jsem ho skoro vůbec. Tohle jsem hrál asi víc. Deal. A myslím si, že to je jiný styl, jako. Tohle je nádherný, jako fakt. Ty píčo, zase málem přijde nějakého bobra. A to je víc real, no. Mně přijde takový. Skočit na koně, žebe. Kde je chudák Ricky, jo. Tohle je nádhera. Bober jsem málem zandal. Kynač je víc fantazii, no jako dost. To takhle jo. Ty pičo. Že tak tohle je moc, moc jich je. Je jich fakt moc. Je jich fakt moc, do toho nejdu. Tak sedm, kámo. Postralné. Co jsem měl dělat, jaký dead eye, hoši? Jste blázni, ne? Jsem nemohl udělat, ani jsem ho nepoužil. Ani jsem ho nepoužil, kámo. To dead eye nešlo použít. Já jsem mačkal... Já vím, já jsem mačkal... Mačkal myšítko a nic. Co se stane? Oberou tě o prachy, jakoby, a nic ti to nezměnilo v progresu. Šmířit. Piče. Viděl jsem, že mi zmizlo $11. Tohle je nádhera, kde ten vlak, ten mazec. Ty zvuky. Neboj. Jak se tam svítí prostě, víš co. Fuck cool. Jak ho uklidnil, určitě hlasitej, jsem hodnej, co? Jsi všiml, vej. Ještě si trošku zlepším atmosféru. To byl zase den, kurva. Petty na Red Dead Redemption 2 bude třeba začát stream score, proč bráško? Proto hraju do jedný, ne do 12, víš co? Jako cca. Jak je léto prostě, tak taky, víš co, zevluju a nejdu ke kompu, jako víš co, nezapínám stream hnedka, jako sem u kompu, třeba kecám s Astatorem nebo tak. A vychází mi to zaprvé vždycky kolem 9. teď, no, jsem já. Ježíš, to je krásný, kurva. Si jen tak jdu, schválně pomalu, víš co. Ty zásoby mě furt serou, jak to svítí, červeně. Bude to jako i zelený. Pokladnice tábora, pičo. Tak z toho něco nakupne.
Hele, jdu si dojíst věc. Chceš nakoupit přes takovou knížku? O to se tady někdo nestará? Jestli mě rozumíš? Nemáš knížku? Aha, já myslím, že to dáč, vole, hrotí, jako. Počkej, guláš si dám, pičo. Doufám, že se něco vaří takhle v noci, kurva. Musím jíst, nebo budu hubenej, vole. To je pohoda, přijedeš z makačky, vole, a dáš si guláš, víš co. No, krásný. Mořka tady jede v noci petelice. Jak to si zahodí, pičo, na to. Knížka, jo. No, žádnou nemám asi ještě. Já můžu prostě jenom přispět zatím. Já si ještě nejsou to, co daruješ. Ten nějakým lbusem upgradeuješ knížku kempu a zatím nemáme. A se podělím, vole, o 10 z cesty. Vypni tu hudbu do píči, takhle večer chci klid. Kurva, kdo to má poslouchat takhle v noci, do prdele. Čau, boys. Můžu posedět s váma na cígu. No, já vím, už jsem je potkal. Kieran se docela tady jako přidal k nám. Tyhle, tohle je super, očekuj. Je to super. Teď můžeme uložit v kempu, ono by se to možná uložilo, ale radši.